co, líbil se vám náš tanec? A chcete ho vidět až do konce? A chcete vůbec vidět i další naše tance? To v tom případě musíte klikat buď tady, nebo tady, anebo i tady, i tady. A nebo nejdřív tady a potom tady. A nebo tak, to nepůjde. Tady nebo tady. A tady.